Tak vás vítám u dalšího dílu Hearthstoneu a jak můžete vědět je nový měsíc, takže jsem dostal, jako když se dostanete pod rank 20 nebo zůstanete na 20, dostanete nový jakoby obal jakoby na balíček, vidíte tady, cardback a budeme dneska hrát za Huntera, protože jsem dneska myslím hrál za Rogu, no pak jsem hrál za Huntera a to jsem dal. Takže tenhle byl krátký díl, udáme si jenom prostě jakoby jeden, nemůžete si všimnout, že tu mám rank. Dáme si jakoby jeden prostě zápas a uvidíme, co jak nám to půjde. Jo, řeknu. A uvidíme, co a dál. Ke Champions of Regnum. To jsem vám chtěl říct hlavně. Jde o to, že tam zahrát mimo kameru a budeme hrát za mého předtím postavičku, za Warriora a tam mám už něco na expeného, jsem tam level 6. Zbíral jsem v městě úkoly, něco jsem tam udělal předem, abych byl jako ne 7 level, ale něco jsem udělal za kameru, abych viděl, ale další díl bude prostě z toho Warriora, budeme hrát za něj a Deachasa u Shaolina, nebo tahle, tak jo, zdravím do toho videa tady a jdeme na to, protože on měl nějak teďka poslední dobou víc času a já mám teďka školu a budu hodně dlouho jakoby na praxi, takže nechci se vymlouvat na to, ale je to tak, doufám, že on taky začne chodit do té školy. Ne, dělám si prdel, on už tam chodí. A jak můžete vědět, tak jak vám řekl Shaolin, že jsem se odstěhoval do Prahy, ano, je to tak a toto je další video z Prahy, jakoby tohle, no tak, ale já nevím, co zase použije on. Ježiši, Skype. Kašlem na to, takže ta attack pulse have attack. Nedáme to, počkáme si na další kartu a uvidíme, co on vytáhne a půjdem na to. Tady jenom něco odešlo na Messengeru. A on si dal tam ta, dobře, takže my to můžeme udělat jednoduše, my můžeme udělat tohle. Ty mi nějak neublíží jeden damage, takže nemusím řešit nic. Co pak dáme? Tohle až má 2 karty a tohle, to až můžeme 4, uvidíme, co nám bude přicházet do balíčku, takže víte, hraju typicky to. OK, takže ještě zatím nic dobrého, ale dáme to takhle. A budeme čekat. Ještě k tomu Champions of Regnum je to taky složitější trošičku, ale nevadí. To tam uvidíte pak, to budu vysvětlat i ve videu, jak to budu hrát a podobně. Fakt jsem si předtím nepřečetl, o co go pořádně a co by se mělo dít a takhle. Takže budu uvažovat o tom, že to budu točit to video málo kdy. Že bude hlavně z Hearthstoneu a z League of King, nebo z toho Vovka, z frička, jako Battleground, Arenky a podobně. O to si ještě dohodneme. To se dohodnu i jako se Shaolinem, co budeme dělat oba dva. A nějak to spojíme dohromady, když on má je ofík a to, ale budeme většinou určitě na Skypeu, to se nebojte. Teď se mi to laglo, to já se omlouvám. Já nevím, co by tam za kartu, možná se vám to taky laglo ve videu, ale tak uvidíme, co dál. Krucinál, ocekni se. Já už bych měl asi dávno už přečtenou 2 knížky, možná, nebo něco. Jo, to je tohle. Ježiši. No, dobré. Tak si přihoď panačka. OK, takže -2, dobré, to máme 25. Ale nám to nevadí a jedeme dál. Ano, na tohle jsem čekal a děláme to takhle. Takhle. A takhle. A počkej, musí přes tam tímhle a pak tímhle musí přes to, no a pak tu máme tohle, jo, dobré, to by mělo být.
Hlavně se těším na legendárku a tady tohle, to bych mohl dát v příštím kole, že? A pak přihodí to, restart mobilu, omlouvám se, v pozadí bude asi, ano, bude zvuk, restart mého extrémního mobilu, možná uslyšíte kolem mě věci nebo takhle, tak se omlouvám. Hej, nemůžeš přeze mě. Jo, on takhle, to je hajznu. No tak se Match minus 4, dobré, 21. OK, takže to rozjedem. Teďka už to fakt budeme hrát napevno, ale uděláme to takhle. Takže 6 prvně. A to mi bude musí se rozhodnout, jestli jet po mě, anebo mi to rozbít. Ale podle mě to bude chtít rozbít. Uvidíme. Uvidíme, co se bude dít. Když jste náhodou slyšeli kolem mě něco jako nějaký zvuk, jako třeba vrtačky nebo tak soused něco dělá. Nebo v pozadí hudbu nebo tak. Antipro Games je, jako můj brácha je v tom. Já jsem to čekal, že pojede do toho. Je vedle pokoje, vedle jakoby v obýváku a to se tady prostě jakoby to jde slyšet a je to také strašně divné pro mě. On si to zase hodil? Dobré. A toho, počkejte. Já už vím, jak to uděláme. Uděláme to jednoduše. Možná tohle prohrajem, ale tak co už? Co s tím naděláme? Tohle ti zrobíme. 0. Když tu máš 1. A tohle využít nebo tohle využít? Ne, necháme to takhle. Máme to určitě asi na 100% prohrané, takže možná natočím jakoby další arenku a uvidíme, jak se rozhodneme, a to možná už půjdeme za Rogunu, ale teď jako fakt už teďka logicky musím přemýšlet, co a jak. Ne, dělám si prdel. To vždycky házím jenom náhodně. Jestli mě teďka uslyšíte, mám půjčené sluchátka s mikrofonem, tak to budu asi natáčet vždycky s půjčeným on Wonder. No, co si dáš? 4x4. No, 5. No, dobré. Tam ubereš 5. Veplay, kámo. Veplay. A tu máme... Tu mi zůstane kolik? 6 a 3 mi zůstanou 3, že? Já bych potřeboval nejradši použít tohle, abych se toho zbavil, ale ne, uděláme to takhle. A takhle. Jsem možná udělal blbost, ale... nevadí, ale aspoň tady to se na chvíli zbavíme a tady se pak můžeme legendárkou se olečíme. A půjdeme rozdrtit, snad se nám to podaří dneska, zase O5. Aha, takže minus 2, takže super. Takže všechno mi zničil. A bude po mně. Vidíte, 3. Les do mě. A to mě sere. Já jsem bych neměl víc prostý, ale dobré no. Počkej, máme 9, tak to ti kámo, tak tě vyfelíme teďka pořádně. Mám zpátky 15, a co si mu děláš? Nic. Pokud nemáš nějaké dobré karty. Shaolin na tvrdé nepíše, se divím. Abych měl odepsat na tom Skypeu. Ne, on má tuhle legendárku. Ne. 8. Zničíme ho, ne, on má to 0, že? A co tu děláme, multi? No, to nám nějak nepomůže v tomhle, ale dobré. Ale ty můžeme dělat takhle. A takhle. To jste nějak... 8, 6, no to máme prohrané. Napředu to vám říkám na 100%. On si pojede po něčem jinčím. Tím je sejme. 8 a 1, no. No, je prohrané. 2, teď tam hodí nějaký charge, ne? No, on si hodí to, co mám já. Dobré. Tak se oleč. 46. Veplay. Takže dáme takhle. Dáme si s něho prdel, že to nezdáváme.
Teď nás s tímhle zautočí do toho. A ještě si udělal z nás prdel, 12. Já jsem říkal, že vyjede 112, ale nevadí. Že pro nikoho jsme prohrali. Takže vidíte, hrajeme proti šamanovi. Nebo to je druid, nebo šaman, teďka nevím. To si necháme a půjde on první, takže uvidíme co a jak. Proti ním nemám šanci, takže uvidíme, možná to vyhrajeme, možná ne, uvidíme. Jak Messenger přestal fungovat traceně, takže pojedeme takhle, že to si nebudeme vyhazovat jenom dál. Počkáme si. Co vytáhnu tohle, to nám to nějak moc neublíží, ale nevadí. Já bych rád než odepisovat, ale tak bych se rád vypnul, ale nemůžu z nějakého důvodu, to nebudu říkat proč. A uděláme to jednoduše, uděláme to takhle. Dáme to takhle. A pojedeme dál. A já si fakt budu nechat sbírat ty karty a budeme si je naboostovat a podobně. Uvidíme, že to vyhrajeme, protože jak jsem to hrál, tak před několika hodinama, když jsem přišel, tak jsem to vyhrál. Vyhrál jsem, a to jsem nehrál proti šamanovi, ale proti někomu jinčímu. OK, takže 2, tak si pojď. Půjde do mě nebo nepůjde do mě? Tohle musím zrušit pak, a to si ještě, to si dá healing, ne? Ano. A 2 půjde do tady toho, to já jsem to čekal. Kolik máme? Budeme mít 3, ne? Jo, 3. Takže tohle, nebo tohle, nebo tohle, nebo tohle, ale děláme to takhle. A já vím, že bych si to měl možná šetřit nakonec, ale udělali jsme správnou věc teďka a za to jsem rád. A pak dáme možná, tím mi to zničí, ne? No, já jsem to čekal. Jsem to čekal, že to udělá a je po nás. Šamany nesnáším. Dáme to jedno, že máme 4, takže takhle. Taunt. Takhle. A ne. Dáme coinu. A takhle vystředíme. No. Jo, to až pak. To já vidím, zase máme prohrané, ale nevadí. I ty prohrané, tak budu dávat sem, abyste věděli. No, tak to je totální paráda. Máme prohrané. A už to tak vidím. No, tím mi rozběž tohle, no, a co já s tím. A já ti udělám úplně nejjednodušší. Udělám mi nejjednodušší věc. Takhle. Takhle. A tímhle ti zruším tohle. Já bych se mu měl zrušit tohle, ale nevadí. A to je tohle, ale tak uvidíme co dále, jak budou karty. Nás teďka zrušil, že ne? Nezrušil. Takže, co máme? 6, takže dělat takhle. Duši. Jestli tohle dát. Dát ještě tohle. A je to takhle. Možná jsem udělal blbost, ale ti nemůžu jet. Bude. Vidíme, jak se do nás pustí. Vím, že to máme zase prohrané, to jde vidět. Zase blbnu teďka a nesoustředím se a prohrávám. To je v hajzlu. Já tu s tou myškou budu házet normálně. No, -2. OK, teď mě zrušil. OK, takže tak. Tak. Tím vyjedeš po čem? Tím vyjedeš mi do mě.
Když jsi mi ho zrušil, tím vyjdeš v počem domě. OK, takže to si necháme na později. Ty by mohla přijít hezká karta. Ano, tuhle kartu jsem čekal, ale nepodaří se mi udělat to, co jsem čekal, takže uděláme takhle. A co nám tu padne? Tohle chceme. Takhle. Já musím přestat, že? A prohrané zase. Hmm, 12, dobré. Dáme jednoduše 3. Co spadne? OK, takže co mu můžeme zrušit? A to nemůžeme použít, že? Takže to použijeme takhle. Co mě nejvíc sere, tak je tohle. Já mu nechci jít do faceu teďka. To máme jasně prohrané, tu máme 9, 2, 11, 4. Weplay. Tak jsme to zase prohrali, já se omlouvám, fakt úplně totálně mě to sere. My jsme zase další prohrali a on si ještě dá charge. No tak si bouchni, to mi zruší. Si jenom bouchni do mě, hajzle. Zase jsme prohrali, kurva. Kurva, 2 prohry za sebou, co to je? To jsem projel, úplně totálně na celou čáře. Oh, shit, motherfucker, bitch. Pro dnešní díl to bude všechno a uvidíme se u Vovka, jak jsem říkal, z Frička, u BGčka nebo u Arenek a nebo se uvidíme u Champions of Regnum, anebo tady u Hearthstoneu. Uvidíme dál, jak se mi podaří počítač nějak zprovozní, nebo si koupím nový, budou i jinší hry, ale zatím budou vycházet tady z těch her. Chci se dostat někdy na ranked 19-18, snad se nám to podaří a uvidíme. Takže se mějte a nezapomeňte dát like, koment, odběr a užijte si zbytek dne. Čus!